co, chlapče? Nelíbí se ti to? Je to divný. Reálně nikoho nevidíš, ale koho bys tam chtěl vidět? Jak bys si chtěl, aby to vypadalo? A už bych to tam viděl. Já miluju pláže a moře a sluníčko a teplo. Jakmile člověk cítí takovou tu počínající prázdnotu, tak okamžitě by to měl něčem zaplnit. Ono to přejde a zase bude dobře. A jakmile člověk začne přemýšlet o tom, co chce, a o tom, co by se mu líbilo, tak tu prázdnotu ve své podstatě zaplní. Ta naděje zaplňuje tu prázdnotu. Zaplňovat prázdnotu, to je tvořivý proces. To není, že to udělám jednou a nazdar. Pokud prožívá v přítomnosti něco nepříjemného, tak ta vize budoucnosti, že bude líp, to je hrozně důležitý. Přemýšlet o tom, co chci, aby bylo, ne co nechci, aby bylo. Tím, že přemýšlím o tom, co chci, aby bylo, tak i v přítomnosti. Ten prožitek je pozitivní. Takhle divný pocit je někdy pro nás pozitivní, protože si uvědomíme, o co všechno bychom mohli přijít, pokud by lidstvo totálně zblblo. Já kladu důraz na socializaci lidského jedince, což je proces začleňování lidského jedince do společnosti. Učím to většinou v rámci sociální psychologie anebo v rámci psychopatologie a vztah k sobě tam je velmi důležitý. A jakým způsobem ten jedinec se začleňuje, jakým způsobem se orientuje mezi ostatními lidmi a tak dále, ale je tam také část, která se zabývá sebevědomím. Já mám sebevědomí jako spíš se blížící tomu zdravému, ale já jsem hrozně plachý člověk. Mně nemusí sedět každý člověk. Já se k každému snažím chovat slušně, s respektem, ale takový ten bližší vztah tam už si vybírá. A samozřejmě i druzí si vybírají své vztahy. Snažit se být přítel všech, to by bylo neskutečně vyčerpávající. To nejde, to nejde. Umím být netrpělivý i trpělivý. Umím říkat ne, ale umím být vstřícný. Umím být tvrdý, ale i laskavý. Umím povídat i naslouchat. Umím být inteligentní i debil. Já si pamatuju, že dřív prostě studenti i mimo školu se spolu bavili. To znamená studijní kruh a tak dále. Tvořili, hráli divadlo, hráli
na kytary, zpívali, scházeli se v hospůdce, dělali společné různé ptákovinky, což všechno patří ke studentskému životu. Pak jako kdyby to ochladlo. A studenti se začali jeden druhého separovat. A každý měl svoji práci a studium a tamhle nějakou brigádu a tamhle něco. A teď já to vidím třeba v důsledku té pandemie, kdy možná si uvědomili hodnotu těch vztahů, tak teď opravdu přibývá studentů, kteří drží spolu a začínají znovu žít ten studentský život. A já věřím tomu, že ten studentský život se vrátí do těch kolejí, jak by měl být, podle mého soudu. Samozřejmě tady mi může někdo oponovat, že student je tu o to, aby studoval. A já říkám, ne, student je tu nejenom o to, aby studoval, aby si něco vzal z oblasti vědomostí, dovedností, znalostí, ale aby si ten studentský život užil. See.